Jsme tady v budu dávat. No on to tam bude. Teďka se ukázal. Jaký jsi zase spouzel, už se chtěl spouzet určitě. No tak to tady. Já právě taky. Dej mu pořádně. Liskni ho prostě. Prostě ho liskni, vole. To hrála mě hudba, vole. Fůj piču. Vedle. Kurva. Pičo, jel z toho. Je. Škrabe mě pitel, vole. Pičo. Další gól. Už se to nebaví. To je piča. To je klamá, vole. To je klamá, piča. Dobrý, ne.
Republika, vole. Rostický koder, jedu.